Přeju vám hezké ráno u dopravního zpravodajství. Teď příliš nepotěším ty, kteří často jezdí vlakem. Ministerstvo dopravy totiž od července zruší nebo omezí jízdu 24 rychlíků v celé zemi. Nejvíce se škrty dotknou Vysočiny. Omezen bude provoz na lince Brno, České Budějovice. A znovu se podíváme také na D1, kde havarovalo osobní auto do svodidel. Tak toto vypadalo v místě nehody zhruba před půl hodinou. Teď už se situace výrazně zlepšila, kolona se začíná krásně rozjíždět. A pojďme do Přerova, připomínám také srážku dvou osobních aut, která i nadále blokuje Kojetínskou ulici v Přerově. Zdržíte se tady, stejné je to také na vjezdu do Rokycan, je to trasa Plzeň Rokycan. Na vjezdu tedy do Rokycan havarovalo osobní auto a částečně tu komplikuje provoz. No a krátké zdržení očekávejte také na Bruntálsku, a to na trase Šumperk-Bruntál. U Václavova havarovalo osobní auto, které skončilo v příkopě. Na místě jsou záchranáři, bude tu probíhat vyprošťování a tedy na silnici první třídy číslo 11, tak bude omezen provoz. A pojďme jen krátce ještě do hlavního města, kde se začíná pomalu housnout provoz, toto je most barikádníků, kolona popouží také v Holešovičkách, a to ve směru do centra. A kolony už se tvoří také na jiných místech, housne provoz i v Argentinské a Plynární ve směru ven z centra a také ve Vilznově ulici. Tolik doprava, půl osmé, další zprávy a hezké ráno.